Dobrý den, chtěla bych vás přivítat u videa, které je součástí e-learningového kurzu, který nese název Jak využít dotyková zařízení ve výuce matematiky, a to na střední škole a na základní škole druhý stupeň. Dotyková zařízení v dnešní době používáme téměř všichni, a to ať v podobě mobilního telefonu nebo tabletu. Studenty práce s těmito dotykovými zařízení baví, to znamená, že je pro ně výuka atraktivnější, přitažlivější a podobně. Sama dotykové zařízení ve výuce využívám, to znamená, že s tím mám velmi dobrou zkušenost. Taky z vlastní zkušenosti vím, že učitelé, kteří využívají dotyková zařízení, jsou u žáků oblíbenější než ti, kteří se zabývají jenom učebnicí nebo interaktivní tabulí a podobně. Pokud škola nevlastní dotyková zařízení, je možné se domluvit se žáky, aby si přinesli dotyková zařízení vlastní. To znamená, že potom není problém zkombinovat tablety i mobilní telefony, protože ty aplikace jsou víceméně stažitelné pro různé softwary a to obsahuje i telefon nebo ten zmiňovaný tablet. Takže nyní si probereme každé využití zvlášť. Jako první jsem zmiňovala, že tablet může být pomocník ve frontální výuce a to může být následujícím způsobem. Existují aplikace, které v sobě mají obsaženy interaktivní učebnice, a ty interaktivní učebnice v sobě mají vždycky obsažené dané téma, kde vlastně vysvětlí obsah a následně můžeme aplikovat toto učivo na ukázkových příkladech, které tam jsou spočítané a děti si to od začátku do konce projdou. Jako druhé jsem zmiňovala využití ke skupinové práci a to může být pomocí QR kódu například, že dětem dáme pracovní list, kde následně spočítají všechny příklady a na stěně jim bude viset QR kód. Oni si sami zjistí, jestli ten příklad byl dobře spočítaný nebo ne. A potom, když po téhle kontrole zjistí, že měli všechno dobře, tak můžou přinést ke kontrolu k vám, aby už pak jim dáte třeba jedničku nebo podobně. Individuální procvičování to může být tak, že každý student má dotykové zařízení, a v tom dotykovém zařízení může mít stažené různé aplikace, ať už od procvičování, násobení, dělení, přes funkce, výrazy, potom řezy, hranolem a podobně. Takže pomocí těchto aplikací si vlastně děti procvičí to téma, kterým dělá problémy. Je aj možnost, že by každé dítě procvičovalo něco jiného. To znamená, že třeba jedna hodina měsíčně, nebo týdně, záleží, jakou máte časovou dotaci a jak stíháte, byste si zvolili, jakou formou a jak často. Za čtvrté jsme si uváděli, že tablet může sloužit jako motivace pro nadané žáky. To znamená, že pokud budeme mít nějaká cvičení v učebnici a tady ten rychlejší nebo nadanější žák je hotov dřív, tak mu můžeme poskytnout dotykové zařízení, kde bude stažená aplikace, v rámci které si žák procvičí probírané učivo, ale těžší formou. To znamená, že třeba pokud budeme probírat výrazy, tak bychom mu našli aplikaci, která by byla rozšířená na učivo výrazy. To znamená, že by musel třeba skládat přímo vzorce, rozklady a podobně. Dále můžeme využít tablet jako pomocník pro slabší žáky a pro tyhle žáky by naopak měly být aplikace jednodušší a pro žáky grafikou přitažlivější. To znamená, že pokud žák nestíhá dané učivo psát, tak mu můžeme zase poskytnout tablet, pomocí kterého by si dané učivo procvičoval pro něj zábavnější, atraktivnější formou. Takže jako poslední možnost využití dotykového zařízení si představíme možnost využití dotykového zařízení ve dvojicích. Tato práce spočívá v tom, že dvojice má jeden tablet, kde je stažená na aplikace na procvičování například násobení dělení a žáci vlastně pracují v těch dvojicích současně s tím, že mají tablet rozdělen na dvě stejné poloviny. To znamená, že každá polovina má stejný příklad a oni se snaží být rychlejší než ten druhý. Kdo má větší počet bodů, vyhrává. Je tam na tohle spoustu bezplatných i placených aplikací. Já věřím, že vám tenhle kurz bude přínosem a dotykové zařízení se vám stane každodenním pomocníkem.